Ahoj, děti! Na straně nadepsané 9 černá hvězdička pokračujeme druhým cvičením. No a abychom to zvládli samostatně, tak se nejdříve podíváme na interaktivní cvičení. Přečteme si zadání slovní úlohy. Máma má 9 korun a kupuje mi snowboard. Abych věděl, co mám počítat, musím si nejdříve říct otázku. Kolik mamince zůstalo korun? Tak měla 9. To je první, co musím vložit do příkladu. Kupuje mi, to znamená někde za nějaké zboží, dá peníze, bude ubírat ze své peněženky, takže mínus. No a kolik ten snowboard stojí, získám informaci zde. 9 korun. Ale 9 minus 9 rovná se 0. Takže kolik mamince zůstalo korun? Nezůstalo jí vůbec nic. Zajímavý přístup. Tak, jedeme dál. Zase další slovní úloha. Přečíst. Eda má 9 korun a kupuje si bundu. Kolik Edovi zůstalo? Je otázka. Měl 9, Kupoval si, čili něco mu z peněženky ubilo, minus, bunda za 5 korun. No a 9 minus 5, kdo bude rychlejší, rovná se 4. Takže Edovi zůstaly 4 koruny. Ještě. Zina má 9 korun a kupuje si brýle. Otázku, pomozte mi, kolik Zině zůstalo korun? Tak a teď mi diktujte. Kolik měla? 9. Znamenko. Ano. Mínus. Brýle stojí. 2 koruny. 9 minus 2. Rovná se. Kdo nejrychleji spočítá? 9 minus 2 rovná se 7. Odpověď. Zině zůstalo 7 korun. Já si myslím, že jste připraveni. Tak prosím, přerušte video vypočítejte tyhle ty úlohy na nakupování, no a až budete hotovi, tak si porovnáme řešení. A zde je to řešení, samozřejmě, že vy jste první, co jste udělali. Přečetli jste si zadání. Čtí, utvoř otázky a odpovědi, počítej a napiš. Vždy jste si přečetli slovní úlohu, sestavili jste příklad, tak tady 9 minus 2 rovná se 7, v peněžence jste poškrtali dvě koruny, stejně tak v měšcích. Tady dvě koruny, ale mohli jste klidně přeškrtnout dvou korunu. Tuhle, tuhle nebo tuhle. No a tady jste už tolik možností neměli, buď dvou korunu, nebo dvě jednokoruny. Další úloha 9 minus 5 rovná se 4, takže odzadu poškrtané 4 jednokoruny. koruny. No a 4, ne 4 jednokoruny, koruny, ale 5, protože 9 minus 5, 4 nám měly zůstat. Tady jsem se spletl, omlouvám se. Takže těch 5 korun se mohlo poškrtat i takhle, takhle a takhle. No ale tady to mělo pouze jedno řešení, protože tady by je pěti koruna, tak nic jiného než pěti korun jste nemohli škrtnout. No a v posledním úloze 9 minus 9 rovná se 0, takže tady jste poškrtali všechno a tady jste poškrtali taky všechno. To mělo jenom jedno řešení. Tak, máte to taky tak? Výborně, takže já mám radost z toho, že už dokážete řešit slovní úlohy na nakupování.